Tag die ganze Zeit quasi immer so ein paar Bewegtzeit, die sieht auf so einem Set, auf so einem Samen drauf. Takže ještě nějakých 400 metrů vystoupáme a... A jsme nahoře! Krajina se tu mění. Pravdu samej šutek. A přestává být vidět. A asi zvažuju, že to budu pěšky dolů. Abych dosáhl vrchol a... bude to adrenalin, nejspíš uvidíme. Ale nevylučuju to, jelikož je to sjezdovka, tak se to musí někudy dát sejít dolů. No. Toto se zatím dá sejít. Chce to bude asi do půlnoci, ale uvidíme, no. Tak jo, tady už je totálně... Už není vidět vůbec nic. 1983 metrů vejška. Tak zatím.